V malém sále kulturního domu Vltava proběhla 5. listopadu vernisáž k výstavě obrazů akademického malíře Ladislava Kuntoše. V úvodu vernisáže vystoupilo dechové trio Vojenské konzervatoře z Roudnice nad Labem. Jejich vystoupení zpříjemnilo zahájení vernisáže a potěšilo všechny přítomné i pana Ladislava Kuntoše. O životě a díle akademického malíře hovořila paní Hurichová, vnučka malíře. Pan Ladislav Kuntoš, královský malíř a grafik, oslavil letos v červenci své 84. narozeniny. Za svůj dlouhý život namaloval stovky obrazů. Naše město a okolní krajina se mu staly nevyčerpatelnou inspirací. Maloval v okolí Hrombaby, na Macaláku, na Hustibejku, v okolí Nelehozevce a v Debreckém údolí, kde se, jak nám sdělil, v mládí sešel i s Jaroslavem Seifertem. Původně se rozhodoval, zda se má věnovat hudbě nebo malování. Zvítězilo malování. Po gymnáziu studoval státní grafickou školu v Praze. To bylo již ve 30. letech. Později pracoval v oboru reklamy a naposledy v akciové společnosti Kaučuk. Z jeho nádherných obrazů čiší láska k přírodě, kde hledal převážně náměty pro své obrazy. Maluje přírodu ve všech čtyřech ročních obdobích. Rozkvetlé stromy, louky, stráně, polní kvítí i řeky a rybníky. Přijďte se také podívat. Výstava obrazů akademického malíře pana Ladislava Kuntoše je přístupná veřejnosti až do 14. listopadu. Výstava je otevřena denně, dopoledne na požádání, odpoledne ve všední dny od 14 do 17 hodin, v neděli od 10 do 12 a od 14 do 17 hodin.